Zdarec lidi, tak jsme tady. Poznáváte v čem opět v Liasce. V kropícím vozu. Týden to nejelo, tak se podíváme na to, jestli nám přes ranní mrazy vydržely baterky a jestli nám to nastartuje. Tady pěkně v bordelu teda. Kontrolky svítí. Tak co? Už to jede. Ok, super, tak dáme cisternu do plna a můžeme razit, doplnit zásobníky. Tak zdarec!